Může to zkusit. Počkej, to ještě já prostě dám. Já nevím. Nalezl ti moc do záběru, to ne? Co? Tam si běž sednout, jak svítí sluníčko a nastav mu tvář. Nic lepšího ti teďka nemůžu Jonášku dát a za chvilku se jde do tepla. Za chvilku se jde dolů, k kamnům. Máš si sedni, než ti zapadne. Podívej. Je. 10:20. Já jsem byla Ralfi, ale Pikula je tam, takže se nezapíkal. Ještě ho zapíkat. Hoden. Jak si mějte 10:20 proko. Nebo tak já budu počítat. Tohle je díl od domu našeho.
zem. A vlastně z vrchu. No já králíky až se vytáhnu. Jak dlouho to tam máme? Dost to on fakt počítá, dost to jo. To snad ne. Ještě, já jsem tady přišla. Pardon. Ale takhle nějak vypadalo to obtisknul ten Ježíš, ne? Jo, to evokuje trošku to turínský plátno. No. Ještě by se snad Jako jak si Zajímavý je, že oni pořád zkoumají, že možná to není falzum. Ale že? teďka, Že jo? ale teďka to tak Co? jako neví si. Neví, no právě. Ještě furt. Jakože to je divný, ne? Ale Že pořád vždycky se chvilku neví. to tak jako je, že to je falzum třeba a pak No. zase chvilku, že ne. Ale a naposled, pak... co z toho vzali nějaký vzorek, teď před pár lety, tak zjistili, že to je dělaný jako 13. století. Ne, Právě, že právě ne? není naposled. Není právě. Ne? To je jenom záplata. To bylo před pár lety. Vzorek byl ze záplaty. Vzorek byl ze záplaty. Oni trefili záplaty. To vzali Jdi na záměrně. sluníčko. Jo? Se na to nepřijde. Ještě. to paráda. Ale oni například zjistili, že jsou tam otisklé byliny, že tam je pil z té doby. A ty co ještě? Byl z Prostě, Palestiny. že ta látka by i mohla být z té doby. Tati, on je hrozná zima. Běž na sluníčko. Ty jsi měl tam tu Ale červenou tam je bundu, nebo to byla bráchy? teplo. Mně je krásný teploučko, když vlezu na slunce. Ta červená bunda je to To tam vrostlo, že? Teď je to české. Vidíš v době, jak to steklo?